Je jeden kopec. Tohle je druhý kopec. Tady mezi nimi teče řeka. Tohle je Monteluca Cappuccinato a tohle Monteluca Cappuccinata. A tady vládne nějaký Giuliano a tady nějaký Alberto. Oba mají těch jmen mnohem víc, ale o ty dva nejde. Opakuj si jenom to. Tohle je co? Monteluca Cappuccinato. A tohle? Monteluca Cappuccinato. Můžete mi laskavě, prosím, sundat ty pouta. Já když nemůžu hýbat rukama, tak nemůžu mluvit. Prosím, prosím. Tak co, přiznáváte se? Moment, hravě, vy jste tady... Vy jste tedy sestavil první písmena všech veršů a vyšlo vám co? Nic, bláho. A to tedy znamená, že ta zpráva je zřejmě šifrovaná. Tak co, přiznáváte to? No to ne, to nikdy. V našem rodě jsme hrdí na to, že se ještě nikdy nikdo píšlo nevšiml. Jste si naprosto jistá. Ano. A počkejte, že nevím, co vám si chci říct, nepřerušujte mě. Bianco, jste si naprosto jistá. Že si Giacomo už se rádi? Dřív než ráno to nebude. No ne, počkejte, vy neznáte Giacoma. Znám Julietu. Oh, bravo. No, bravo. Bravo, Bianco. A teď? Teď. Teď, milá Bianco? Teď. Ano, teď. Právě teď. Teď, prosím. Teď mi řekněte, co a co? Ještě věříš, že přijdou k rozumu? Myslíš, mužský vůbec? Ne, tyhle ty dva aspoň. Víš, Julieto, k rozumu nemůže přijít ten, kdo si myslí, že ho má. A to oni se dostali. Je to asi marný. Leda. Leda co? Víš, Bianco, je tu ještě jedna možnost. Jaká? K rozumu. Madonna mia, jak ona to chápe? A pletete s ten žebřík už 6 měsíců. A dvě ruce jsou málo, ale 4 ruce. 4 ruce. Toho dovedou víc. Ano. Ano, už 6 měsíců si pletu ten žebřík. Já jim, jde to pomalu, měl jsem začít dřív. Mohl jsem být dál. Dál? Dál ne. Nemohl. Ne, prosím. Vy si pletete ten žebřík už 6 měsíců, ale jiné věci si pletete už asi dál. Dejte to sem hlavně rychle, dejte to sem, ano, dejte to sem klidně, všecko. Monteluca Cappuccinato. Ať je Monteluca Cappuccinato. Na to zapomeňte, Monteluca Cappuccinato. Monteluca Cappuccinato. Monteluca Cappuccinato. Ať je Monteluca Cappuccinato. Před rokem dozněly zbraně, dozněl tu třesk šavlí a rány bambitek. Před rokem pohasla zloba a nenávist. A nad naším krajem se rozpíhali. Já bych ty lampiony nebalil. A taky bych možná ani nikam nechodil. Tak slyšel jste to sám, přeci budou tady ty dvě svatby. No. Já si myslím, že tu žádné svatby nebudou.